V první řadě bych jim popřál zdraví. To jim popřeju jako doktor, jako člověk, ani ne jako hitman. Hlavně zdraví protože a štěstí, aby jsme to zdraví měli, protože bez... Tohoto atributu je všechno zbytečné, všechno je malicherné a nic se nám nemůže povíst. Takže v první řadě zdraví, potom bych jim popřál správnou životní pohodu, dostatek optimismu, smyslu pro humor a pochopitelně úspěchy. A zároveň bych jim popřál i pod úhlem posledních událostí, které se dějí ve světě, tak bych jim popřál, aby Olomouc a Olomoucký kraj bylo tak bezpečné místo pro život, jako je dosud, a to bych nechtěl zakřiknout, a nejenom bezpečné místo pro život, ale aby se jim v Olomouci a Olomouckém kraji žil čím dál tím lépe. A já si myslím, že za sebe i za své kolegy ve vedení kraje i za všechny spolupracovníky můžu slíbit, že proto uděláme ve všech oblastech, ať už je to infrastruktura, sport, kultura, životní prostředí, úroveň služeb, a já nevím, které ještě oblasti bych do toho zahrnul. Maximum pro to, aby se jim skutečně v Olomouci a Olomouckém kraji žilo výborně a aby zde byli spokojení a aby byli zdraví.